Dobrý den, já vás vítám u dnešního videa a dneska si zahrajeme Rainbow Friends 2. Tak můžeme to. Tak dobře, tak si počkáme. Dělejte snadné. Tak. Už je to skoro plný. Už jenom pár lidí a už to bude. Už je 15. Tak, a jde se do hry. To je to nejlepší. Takže čekáme, až se to načte. Mě zajímá, jestli nás odnese ten pták takovej. A už se to načítá. Tak. Se startuje hra. Tak už jsme ve hře. No to je ten, co vypustí toho zeleného, modrýho a toho ptáka, který vás vynese nahoru a vy musíte skočit do nafukovacího hradu. Tak už se spawnují. Tak, tady si musíme dávat pozor. Ale tady ještě nebudou. Vždycky radši. Vždycky jistotu. Musím schovat tady co nejvíc to záru. Zelený odchází pryč. Štěstí. Já jsem si tak jako... Ty krása, dobrý. Tady to máme za sebou, já si...
musel, jakože už nejsem v tom hraně. Kdyby tady prostě ten green se do toho Google prostě mě vzal. To by bylo hrozný, protože už ono, víte, co se mi teď stalo? Já jsem nenatáčel, takže já jsem si teď natáčel asi 10 minut. Extrémně jsem se bál a stejně jsem nenatáčel. Takže se mi teď vloudila jedna chybička. Ono, já vím možná proč tam jsou ty bugy, protože já to musím stříhat, protože vy byste asi nechtěli prokoukat na tak dlouhý video. Jako já to nestříhám nějak extrémně, ale že prej, že green vás může vzít i s krabicí. No ale já teď nevím, protože mi to nějak nezdá. A hrozný je, že já mám Billyho, že jo. Já mám Billyho jako avatara a já se nevejdu tamhle pod to, tak kvůli tomu jsem jednou umřel. Co to je? Tady ty věci, co se tady kutálej. Jo, radši půjdu s krabicí, víte proč? Protože prostě tady není bezpečné. Hlavně já se fakt nechci nějak extrémně lekat. To už fakt mi nervy strašně. Co se stalo? My jsme to dohráli. Ne. Neříkej, že jsme to dohráli. Ne. Počkat, dohráli nebo teda ne? Ne, my vlastně, my si musíme ještě krmit tu kouli. Kouli. Jako tu velkou kouli, co tam je. Nevím, jestli jsem natáčela, ale byl jsem. Nevím, jestli teda víte, jakou myslím. Já nevím, jestli ten pán tak jako vypouští taky ty nebo ne. Jo, je to ono, je to tak koule. Myslím, že ji máme krmit. Vem si aspoň sem, proč jsem furt píšou skip. Nevím. Co to je?
teď spawnu a prostě by tam byl David. Jsme jenom 2. Jsi srandu, ne? Ne, 3, dobře. Tak, jsme odvážní. Já jsem tentokrát do hradu nechci. Takže by mě to zbytečně nedržovalo. Já nevím. A tady jde půl. Já mu říkám. Co to je? Co to je za svítící věc? Tak tady s tímhle jsem nikdy neviděl. Tady nějaký mlíko nebo co to je? Beru. To je cukr. Spíš by mě zajímalo, co je tam ta věc. Protože to je teda docela strašidelný. Mně to nikdy tak strašidelný nepřišlo, ale teď prostě se strašně bojím. Z jedné strany věřím, že to já budu mít krabici, nebudu schovaný, tak dále. Já už nevím, kudy se jde. Jdeme. Podle mě všichni si myslejí, že by se tam nemohl skrčit, ale podle mě se tam může provugnout. Kdyby se bugoval, jako že on tam může tím blokem mít třeba, já nevím. Možná, jo. A třeba pod tohle se nemůžu schovat právě, že? Tak počkáme, jestli tady něco nejde. Greena už jsem dlouho neviděl a zrovna ho vidím. Green jde. Asi půjde za náma, ne? Vypadá to, že jo, ale... Někdo umřel. Takže my jsme už jenom dva hráči a ten je tady, ten hráč. To je, myslím, hráčka. No, tak jestli se tady bude navídat, tak já musím mít... Co tady dělá? Jo. Green, prosím, že ne green, že tu není green. Dobrý, ten bude na druhé straně. Co to je? Tady okolo mě není to ani ta hráčka. Mě se fakt bojí, abych to za ní dohrál já, jo. Tak. Dejte se do komentářů, co si mám koupit, no co si mám teda i našetřit.
Může tam asi možná. Uvidíme, ale já to radši zkoušet nebudu. Nejsme, že jo, na začátku. Zkoušet to můžeme na začátku. Skoro na konci. Jsme to úplně na pohodu. Pohodička, klídeček. Green o nás vůbec neví. A jak to, že on má oči, když nevidí? A průmě, co to je zas? To vidím po druhý a nevím, co to je to modrý. Tamhle to modrý, nemyslím blue, ale to modrý, já jsem totiž ještě nedohrál. Já nevím, jak se mám odsud dostat, on tady hrabe na jednom místě, já to vůbec nemůžu udělat nic. Teď, kdyby mě tady nabral. Prostě tam vyzval prales asi, kdyby se... Co to je zas? Jsme kamoši, jo? Ano, jsme. Prosím, napište mi do komentářů, jestli mi to něco udělá. Zepředu je to modrý. Já se budu na chvilku shodit. Já mu napíšu hello. Nevím, jestli mi na to odpoví nebo ne, ale napíšu. Anglicky. Asi ne. Já to budu ignorovat. A už se nám tady někdo odvážil. Nevím teda, kdo to vůbec je, ale je to nějaký hráč. No to logicky ne. Já se kouknu teda za koulí. Je to tam.
minut nebo něco, aby jsme to nějak zkusili dát do pořádku dál. Takže to je to nuda. Ona to nechce. Takovouhle to nechce, jak já jsem si přemýšlel. Prosím, že to dá. Jo. Tady je jeden. Tady jsem to už procházel, tady nic není. Tady v tom taky nic není. Tamhle je jeden cukr. Tak ten si vezmu. Tady je další cukr. Okay. Tady jsem to vůbec neprocházel. Kdybych se asi dotkl tamto, jo, opravdu, tak by jsem to asi nepřišel. Tady je to. Tady je jedna. Nevím. Tady to, ta bombička, nevím. Už jsem vzala. Tady bombičky. Kam zmizely? Bo jednu jsem asi vzala, ale ta druhá. Nepomáhá. Chce to snad dohrát. Helikoptér. To je takový, že vlastně letíte tady. Jen tak si prostě zábavujete. Jen tak si prostě zaletíte. Co lepšího byste? Už tady něco zase vidím, že je něco? Není. Helikoptéra. Vidím tamhle tu věc. Já jsem to fakt nedohledal. Jen do tohohle kousíčku já jsem
už teda špitala, prostě tady počkám. To je jako, že tady je cukr, nebo že mizí cukr nějaký. Tak, jdím sem. To je, jak jsem to tady nějak postavit. Cukr. No tady asi nic jiného není. Ten dělá nějakou emoci. Co je, jaký kredit? Jakože nějaký kredit, že si mám koupit, nebo co? Co jsem nepochopil. A proč ono nezbírá ten další hráč? Teď to se jinak nikdy nedohraje. Teď snažím. Green. Doufám, že nepůjde za náma. Už nikam jdi. Až od na jednom místě Greenu. Můžem zdát. Prostě to já jsem daleko. Když to je nejde, to nemůžeš zdát. To nemůžeš zdát. To musíte uzdát. Tam někdo je. Jo, vlastně tady jenom jsem já a nikdo jiný. To vypadá, že tady je další cukr. To bylo těsně, extrémně. Tak teď jsem se daleko. 4, 3, 2, 1. Ne, tak nešlo. To asi byl Green. Nebo to už bylo
čistý, nějak tak jakž takž. Počkej, co to je vlastně, co to je za věc. Říkám, že skoro poprvé. Se mi to nějak nelíbí. Že bych to stihl. By tam teď šáh. On tam asi fakt šáh. Já jsem se asi zachránil. Už nikam zašel. Jsem furt nepochopil, co to znamená. Co to vůbec je? To, co se mi tam... Já jsem poslední. Já nevím, jestli to má cenu.
teď se rozhlídnu. Jsem tu sám, ale co nevím, jestli má cenu vůbec. Se to vůbec dá. 5. Asi... Nevím. Bojím se, bojím. Jak to dopadne? Player Green může sníst někoho, i když ne to. Víte co, já bych tuhle hru ukončil a já se nechám zabít. Schválně, jo. Schválně se nechám zabít. Prostě jakmile uvidím, já spíš chci, aby mě zabil tu. Kdyby to bylo zabít prostě jen tak. To by bylo špatné. To by nebylo vůbec žádná. Čekám, až on odejde. Už bych fakt rád, aby tady něco bylo. Tady pojď. Pojď na mě. Já chci, abych umřel, aby mě zabil Green. Pojď, sněs mě. Ne, ty utíkáš. Pojď. Tak. Mě to prostě nějak, už mě to nebavilo. Protože jeden. A už nás to spawnuje zpátky na se. Já si kusnu. Já chci, aby mě zabil. Ježíš, tam jdu s nubákama, plnýma nubákama, když mají úplně ty klasický ty krabice. Dám si protože oni se do komentářů moc nekoukají, jak opravdu řek. Ty lidi, co nechtějí. Prostě nechte toho. Tak prostě si zkusíme, ať mě zabije ten modrej divnej, ten divnej modrej a protože já bych prostě moc chtěl, ne že moc, ale prostě bych chtěl to zkusit. Jo, nemusíme dělat úplně všechno. Píp. No, tak to bude asi pro dnešní video vše a nashledanou.